Nazdar, dneska to je poslední den, prostě do Slovensko, pak bude meškať 5 minút, nebo více 10 do Česko. No a takže tak, no a lidi, píšte do komentu, co mám udělat do videa do Česko. Nějaký hry, nějaký Roblox, nějaký tady to, nějaký, nevím co ještě tam mám challenge, obička, jsem natočil ještě nevydal. Takže v roce 2026 doufám, že to vyjde, že to vydám už konečně do YouTube kanál. Takže tak. No a tak no. Takže tak lidi no. Takže tak no. Takže lidi, píšte do komentu, co mám udělat do Česko do video a já jdu pomalu se balit. Balit se budu až 22:00. Ještě zkouknu Bouchala, protože mi jede vlak 11:50 a 50 Bouchal končí, takže já musím koukat kdy Bouchala, abych stihnul vlak do Česko. Takže čus jako